dámy a pánové, dovolte mi, abych reagoval na dosavadní tedy průběžné výsledky voleb do poslanecké sněmovny. Chtěl bych dnešní briefing sociální demokracie zahájit poděkováním celého vedení sociální demokratické strany voličům, kteří přišli k volbám a účastnili se demokratického procesu. Dovolte mi, abych zvláště poděkoval voličům České strany sociálně demokratické. My si velmi vážíme toho, že jsme v obtížné situaci dostali více než milion hlasů od občanů České republiky. Velmi si vážíme toho, že tato silná podpora znamenala, že sociální demokracie zřejmě vyhraje tyto volby do poslanecké sněmovny a bude mít v poslanecké sněmovně nejsilnější zastoupení. Pro nás je to důležité, protože sociální demokracie nekandidovala proto, aby se do poslanecké sněmovny dostala, proto, aby byla další čtyři roky v opozici. My jsme kandidovali proto, abychom pokud možno prosadili pozitivní změnu v naší zemi, abychom pokud možno sestavili příští vládu a pokud výsledky voleb potvrdí, že sociální demokracie volby vyhrála, pokud výsledky voleb potvrdí, že máme nejsilnější zastoupení ve sněmovně, pak je to pro nás opora pro to, abychom mohli začít vyjednávání o sestavení příští vlády České republiky, tak, abychom mohli splnit závazky našim voličům. My jsme všichni strávili uplynulých dvou měsících hodně času tím, že jsme mluvili s lidmi po celé České republice. Jsme přesvědčeni o tom, že voliči dali hlas k sociální demokracii právě proto, aby se dočkali splnění našich předvolebních závazků, změn, korekce, pravicových reform, které tady byly realizovány v uplynulých letech. Sociální demokracie je připravená zahájit jednání se všemi parlamentními stranami, které se dostaly do poslanecké sněmovny. Já bych chtěl všem těmto politickým stranám pogratulovat. Současně platí náš závazek, že neplánujeme a nebudeme vyjednávat o sestavení vlády s ODS ani s TOP 09. S ostatními stranami bychom se rádi v těch příštích dnech sešli a porovnali si naše volební programy, porovnali si naše volební a politické priority tak, abychom mohli připravit koncept příští stabilní vlády České republiky. Přirozeně sejdeme se také s zástupci ODS a TOP 09, s nimi budeme jednat o uspořádání poslanecké sněmovně. Sociální demokracie dlouhodobě prosazuje princip poměrného zastoupení jednotlivých parlamentních stran, ať už ve vedení sněmovny nebo ve vedení jednotlivých výborů, čili o tomto chceme jednat se všemi parlamentními stranami. Dnes byl ustaven vyjednávací tým sociální demokracie, který má čtyři členy. Ten tým vedu jako předseda sociální demokracie já, dále je v něm zastoupen místopředseda Michal Hašek, místopředsedové Zaurálek a Chovanec. Předpokládám, že poté, když se sejde na poslanecký klub, tak tento vyjednávací tým bude rozšířen i o nově zvoleného předsedy poslaneckého klubu. Tento pětičlenný tým, který povede konzultace se všemi parlamentními stranami. Chtěl bych zdůraznit, že cílem sociální demokracie je vyjednat sestavení stabilní vlády. Stabilní vlády, která se bude moci pustit do řešení problémů, které nám tady zůstaly po vládě Petra Nečase. Problémů, které nemůže dost dobře vyřešit ani vláda bez jasného politického mandátu, jako je vláda Jiřího Rusnoka. V zásadě chceme postupovat velmi rychle, počítáme s tím, že za měsíce sejde ustavující schůze poslanecké sněmovny a my bychom rádi během tohoto měsíce jednak dohodli tedy složení orgánů poslanecké sněmovny a jednak projednali všechny možné varianty a přišli za prezidentem republiky s variantou stabilní akceschopné vlády pro naši zemi. To je tedy cíl sociální demokracie. Chtěl bych znovu zdůraznit všem voličům, kteří dali sociální demokracii svůj hlas, že jejich hlas nepropadne, že sociální demokracie s důvěrou více než milionů voličů bude nakládat velmi odpovědně. A protože s touto důvěrou chceme nakládat odpovědně, tak budeme usilovat o to, aby to byla právě sociální demokracie jako nejsilnější politická strana, která sestaví příští vládu a bude pilířem příští vlády České republiky. Tolik tedy velmi stručně základní reakce sociální demokracie na zatím předběžné výsledky voleb do poslanecké sněmovny. Ještě jednou chci velmi srdečně poděkovat všem voličům, kteří sociální demokracii v těchto volbách do poslanecké sněmovny podpořili. Děkuji.